Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je čtvrtek, 18. června 2020 a my začneme naše putování naproti proudu parlamentních listů. Já vám přeji příjemný poslech a dáme se do toho. Propast na dohled. Barevná revoluce v USA, dluhový zabiják v EU. Turečtí piráti loví řecké rybáře. Brusel podporuje džihádisty. Nejasné pokyny nebo spiknutí s Erdoganem. Horký podzim rozhodne. Pavel Kopecký přináší zprávy z turecko-řecké fronty a všímá si několika ohnisek, na kterých v těchto dnech probíhá zápas o přežití západní křesťanské civilizace. Svět, který se těžce probírá z koronavirového šoku, jehož ekonomické důsledky pro západní civilizaci dnes neumí nikdo přesně odhadnout, dostává jeden úder za druhým. Ať už si myslíme o vzniku a pozadí epidemie cokoliv, zůstává neoddiskutovatelnou skutečností, že připravila svět pro rozsáhlé změny, které byly globalisty dlouho plánovány. Tak jako se pádem dvojčat před 9 lety podařilo zvrátit původně spíše izolacionistický postoj Bushovy administrativy a rozjeli se rozsáhlé vojenské intervence USA na Blízkém východě, tak se i dnes v postkoronavirové době využívá oslabení západního společenského organismu pro rozšíření vlivu globálních struktur. Podtitulek: Přepsat dějiny i současnost. Hlavní západní odpůrci globálních snah o nastolení NVO, prezident Donald Trump, britský premiér Boris Johnson či země V4, čelí proto stále se stupňujícím tvrdým útokům. Tady k tomu bych jenom podotkla, že zatím ještě nevíme, jak dalece Donald Trump je odpůrcem nastolení NVO. Pravdou je, že pracuje pro globalisty, pro globálního prediktora, proti americkým státním elitám a všichni doufáme, že mu nebudou pochuti ani praktiky nebo scénáře globalistů, za něž je nyní nominován, a že nakonec nebude chtít dopustit ten, jak tomu říkám, elektronický koncentrák. Nicméně jistotu nemáme, pouze v tuto chvíli víme, že Donald Trump pracuje velmi intenzivně na odstranění těch největších lumpů z řad amerických státních elit. Pokud se týká britského premiéra Borise Johnsona, tak to je pouhá figurka a určitě nic nerozhoduje. No a pokud se týká zemí V4, tak tam je náš další osud také nejistý, ale původní plány globálního zákulisí pro V4 bylo to, abychom se stali jakýmsi jádrem nového Rakouska-Uherska, či dokonce dnes už se někdy říká Uhersko-Rakouska. Tak to je jenom na upřesnění a pokračujeme v článku. Ještě dodám, že vůbec zde není zmíněné Rusko, které jako jediné, tedy alespoň ten tým a ti lidé, kteří podporují Vladimíra Putina, tak ti skutečně a prokazatelně bojují proti novému světovému řádu a ti zde samozřejmě zmíněni vůbec nejsou. A teď už opravdu pokračujeme, čili bylo řečeno, že hlavní západní odpůrci globálních snah čelí stále se stupňujícím tvrdým útokům. Maďarsku právě Evropský soud zakázal identifikovat ze zahraničí placené Sorosovy neziskovky. Právě ty se nyní snaží v Británii podrazit nohy Johnsonově vládě ve spolupráci s muslimským starostou Londýna, která dala jasně najevo, že jde do v uvozovkách tvrdého Brexitu. Také barevná revoluce pro
probíhá v USA pod taktovkou neziskovek a nadnárodních korporací. Ty se rozhodly věnovat na udržení rasových nepokojů a hořících amerických měst podle svých vlastních slov více než 1,5 miliardy dolarů hnutí Black Lives Matter, zaštiťující rasovou revoluci po celém západním světě. Past, do které se snaží liberální demokraté podporující revolucionáře z Antify vlákat prezidenta Trumpa podporou nezákonnosti v ulicích, sklapne patrně na prázdno. Vznik pirátské v uvozovkách antifazóny ve východní části Seattlu, stejně jako kapitulace před požadavky na rozpuštění policie v některých demokraty ovládaných městech, ale ukazují, že vidina udržení nepokojů až do podzimních prezidentských voleb dostává stále jasnější obrysy. Zatímco americký Deep State vsadil vše na jednu revoluční kartu v křečovité naději, že hořící americká města odradí americké voliče od volby Donalda Trumpa, druhá divize globální moci v Bruselu rozjela rozsáhlou operaci na definitivní likvidaci zbytků státní suverenity členských států rozpuštěním ve společné dluhové pasti a sebevražedném zeleném údělu, který podřeže poslední zdravé kořeny národních ekonomik. Absurdní rasová karta se stala záminkou pro revoluční běsnění globální mládežnické avantgardy, která se nyní vypořádává s celými dějinami západní křesťanské civilizace, jež má být podle revolučních vizionářů nahrazena globální orwellovskou společností bez minulosti a jakýchkoliv duchovních kořenů a tradic. Cílené útoky na sochy a památníky významných osobností, panovníků a vůdčích státníků západu ukazují, že totální přepsání dějin pokládají za podmínku globalistické vlády nad světem. Podtitulek: Útoky ze všech stran. V tomto si v uvozovkách liberální demokraté, v jejichž jméně se toto šílené představení odehrává, v ničem nezadají se svými velkými vzory z doplenínské říjnové revoluce, nacistického Německa nebo islámského státu. Konec konců na vzniku všech tří režimů se tyto kruhy významně podílely. Islámský džihád je jen jednou z forem nátlaku, který dnes tyto skupiny používají proti západní, donedávna ještě křesťanské civilizaci, která jim kromě křesťanského Ruska a konfuciánské Číny stojí v cestě za světovládou. Kromě frontálního útoku vedeného americkým Deep State a bruselským politbirem se proto znovu rozhořívá i nová fáze migrační krize. V závorce, k čemu jsou migranti dobří, vidíme dnes v ulicích amerických měst, kterou se podařilo pozastavit díky odvážnému postoji orbánovského Maďarska a zemí V4. No ano, částečně jistě, ale především to bylo dílo Ruska, které se angažovalo v Sýrii. Nebýt toho, že Rusko šlo do Sýrie, tak ta záplava uprchlíků by byla naprosto nezvládnutelná. Víte, že v tom plánu Euromed bylo plánováno, teď nevím, asi 56 milionů uprchlíků během několika let, že má Evropská unie přijmout, no a stejně tak plánovali zaplavit migranty Rusko a prostřednictvím migrantů zničit jak tedy západní Evropu, která měla být přeformátována na evropský islámský chalífát s tím, že měl vzniknout pruh států V4 plus další státy v nějakém konglomerátu, buď Trojmoří, Mezimoří nebo Rakousko-Uhersko. A stejně tak měli být tito imigranti použiti na dobytí Ruska.
Takže to bylo především Rusko, které na pozvání prezidenta Asáda vstoupilo do Sýrie a zabránilo nejhoršímu a prakticky téměř zlikvidovalo Islámský stát. Maďarsko a země V4 by si ani neškrtly, kdyby tady nebyla vůle k tomu, aby tato území zůstala relativně čistá z hlediska migrace. Jak víme, tak poslední dobou se to začíná opět měnit, ne že by tady migranti nebyli vůbec žádní, nicméně zdaleka se to nedalo srovnávat se západní Evropou, ale poslední dobou se nám množí i na našem území, bohužel. Pokračujeme v článku. Po březnovém a dubnovém neúspěšném útoku na řeckou hranici po souši to od května Turci podporovaní Bruselem zkoušejí po moři. Díky odhodlání Řeků se ale jejich snahy o uchycení na řeckých ostrovech zatím nesetkávají s větším úspěchem. Oddíly prvního sledu, tvořené tureckými tajnými službami, islámskými džihadisty staženými ze Sýrie a mužstvem tvořeným migranty z Afriky a Asie, narážejí kromě řecké námořní stráže také na odhodlání místních rybářů, kteří kolem svých ostrovů vytvářejí domobranu a varují včas před invazními plavidly nepřítele. Mnozí z nich se dokáží také menším migračním plavidlům účinně postavit a nenechávají řecké výsostné vody bez dozoru. Podtitulek: Na čí straně? Turci proto vytvořili speciální oddíly zaměřené na boj proti řeckým rybářům. Tyto námořní jednotky pirátů zvláštního určení byly minulý týden v Turecku zaregistrovány pod krytím v uvozovkách zájmového spolku Lovcis Edern. Přímo ve svých stanovách otevřeně deklarují, že jejich cílem je lovení řeckých rybářů. Podle řeckého serveru pronews.gr organizace na svých webových stránkách uvádí, že v uvozovkách loví pouze Řeky a nebere zajatce, ale střílí je. Řecké vojenské lodi, které střeží námořní hranici s Tureckem, již museli ostrou střelbou odrážet několik pokusů edenských pirátů o napadení řeckých rybářů v řeckých teritoriálních vodách. Turci potřebují volnou ruku ve Středozemním moři nejen pro chystanou invazi na řecké ostrovy, ale v neposlední řadě také pro svoje záměry v Libii, kde drží u moci spolu s Bruselem džihadistickou vládu v Tripolisu. Proti ní stojí libyjská národní armáda, které velí maršál Khalifa Haftar, podporovaný Ruskem, Egyptem a z části též Francií, který svádí s džihadisty podporovanými Turky tvrdé boje. Když minulý týden turecký konvoj vezoucí islamistům zbraně zaregistrovali řecké lodě, posádky nevěřily vlastním očím. Místo aby lodě plující pod v uvozovkách vlajkou EU Turky zastavili, vytvořili jim koridor na ochranu, čili místo toho, aby je zastavili, tak jim vytvořili koridor na ochranu, aby mohli v klidu doplout do libyjských přístavů a porušovat tak okatě embargo OSN na dovoz zbraní do Libye. Když se šokovaní Řekové obrátili na kapitány doprovodných lodí EU, dostalo se jim odpovědi o nejasných rozkazech z Bruselu. Podle řeckého serveru pronews.gr kvůli této v uvozovkách chybě telefonoval řecký premiér Kyriakos Mitsotakis do Bruselu. Při ostré výměně názorů s předsedou Evropské rady Charlesem Michelem zazněla i slova o sabotáži. Kvůli zradě lodí pod velením Bruselu se Turkům podařilo do Libye na pomoc džihadistům přisunout minulý týden další posily a techniku. V Libyi se tak schyluje k velké bitvě nejen o obrovské zásoby ropy, kterými země disponuje.
Turecko zde chce mít v uvozovkách prst na spoušti pro další trasu migrantské invaze do Evropy. Vypadá to, že všichni spěchají, aby měli co nejsilnější pozice před závěrečným měřením sil, které proběhne začátkem listopadu ve Spojených státech. Teprve výsledek tohoto souboje na řadu let určí, zda má západní civilizace ještě nějakou naději, nebo se definitivně posune k okraji srázu. Propast je již na dohled. Ano, americké státní elity se snaží po celém světě rozpoutat co největší boje a takzvané protesty, protože to je jediná možnost, jak by mohli vyhrát nad globálním prediktorem, ale prozatím se nezdá, že by se jim to dařilo v takovém měřítku, aby měli šanci na vítězství. Takže doufejme, že to tak bude i nadále a prozatím na základě toho, co se děje ve Spojených státech, Donald Trump spíš posiluje než naopak. My se na Ameriku a tamnější dění podíváme teď ještě úhlem pohledu Viktorie Nikiforové. Článek vyšel dnes na Zvědavci. Ameriku pustoší děti elit. V očích veřejnosti převládá názor, že právě probíhající nepokoje v USA vyvolali především občané z nižších vrstev amerického obyvatelstva, černoští chudáci, kteří nesouhlasí s diskriminací. Teď se ukazuje, že je to pravda pouze z části. V předních řadách výtržníků najdeme také zlatou mládež, bohaté děti patřící k americké elitě. Co tyto lidi vedlo k protestům? Rozsáhlé nepokoje v New Yorku, které otřásly světem, se staly ukázkou toho, jak se kultovní megapolis v okamžiku změnilo v hořící enklávu třetího světa. A k ničemu takovému nemuselo vůbec dojít. Ještě na konci května newyorský guvernér Cuomo navrhl starostovi města Billu de Blasio nasadit v New Yorku vojsko, avšak po zuřivé diskuzi starosta kategoricky odmítl něco takového udělat. Výsledek je znám. Protestující občané útočili na policii, blokovali mosty, devastovali obchody a pustili se do rabování. Policie se rozhodla vyčkávat a vést mírová jednání nebo snad dokonce pokleknout na kolena před výtržníky. Proč tedy Bill de Blasio, který riskoval, že ho guvernér zbaví funkce, odmítl ve městě nasadit vojenské složky? Protože mezi protestujícími byla také jeho vlastní dcera Chiara de Blasio. Podtitulek Černá kariéra. Bill de Blasio, prominentní člen demokratické strany, potomek Američanů pracujících ve státní správě, v tajné službě, v propagandě a žurnalistice, se seznámil se svou nastávající manželkou v roce 1991. Shirlene McCray byla černošskou aktivistkou a stejně jako on pracovala v kanceláři tehdejšího newyorského starosty. Hlavním úspěchem 36-leté McCray bylo tehdy vydání eseje s názvem Jsem lesbička. Přivydělávala si speechwritingem. Speechwriter je někdo, kdo píše proslovy nebo řeči pro jiné. A je to profese. V Americe také je profesí všechno možné. Pokračujeme. Později McCray řekla o svém manželovi. Vždycky chtěl být zvolen do vysokého postu, ale ambicím politika bránil fakt, že se cítil být až moc bílý. Vysoký, urostlý, vysportovaný de Blasio dokonce vypadal jako typický WASP, což je bílý protestant anglosaského původu. S tímto v uvozovkách nedostatkem však začal bojovat. Pro začátek změnil příjmení po svém otci Warrenu Williamovi, který spáchal sebevraždu, na příjmení italské po matce.
tomu okamžitě přineslo výhodu u potomků newyorských Italů. Černoška, k tomu feministka, demokratka a lesbička, by ještě více mohla vylepšit jeho image pro demokratickou stranu a barevné voliče. V roce 1994 se de Blasio a Shirlane McCray oženil, takže asi chtějí říct, že se vzali, nebo že se s ní oženil. Během manželství se jim narodil syn Dante a dcera Chiara. Nicméně McCray se věnovala kariéře a podle svého přiznání byla špatnou matkou. Zatímco děti s tmavou pletí se aktivně účastnili všech otcových předvolebních kampaní. V roce 2013 si jeho syn nechal upravit účes v afrostylu a pózoval pro reklamní plakáty. A 18-letá dcera v bezpočtu rozhovorů vyprávěla o své závislosti na alkoholu a drogách a jak se z ní vyléčila. Fotografie šťastné mezirasové rodiny mávající duhovými vlajkami na gay přehlídce pomohly Billu de Blasio stát se starostou New Yorku. Tedy vážení přátelé, to je neuvěřitelné. Ten člověk nedokázal ani vychovat svoje děti tak, aby byly, řekněme tomu, v normě. Jak tedy vyplývá z toho, co bylo řečeno, tak dcera se léčila ze závislosti na alkoholu a drogách a oni takového člověka zvolí. To je skutečně doba vymknutá z kloubů. Podtitulek Důvod k hrdosti. Děti starosty vystudovaly nejprestižnější americké univerzity, fotily se pro módní časopisy a přitom demonstrovaly své radikálně levicové přesvědčení. Dante například v minulém roce vydal sloupek v časopise USA Today. Naučili nás bát se těch, kteří nás mají ochraňovat, vyjádřil svůj strach z policie. Čím tedy policisté vylekali mladého člověka z bohaté privilegované rodiny? Policejní auto pomalu projíždělo kolem bloku, kudy šel Dante. Docela vážně muže vyděsilo, vyvolalo v něm duševní bolest a připomnělo mu utrpení svých černošských bratrů. Právě v té době byl de Blasio aktivně bojoval o hlasy u barevných voličů předvolebním klání na post prezidenta USA. Hlavním bodem Blasiovy rétoriky se stal odpor proti zvůli policie. Například v New Yorku bojuje proti metodě stop and frisk, kterou aktivně používají policisté u podezřelých osob. Tady z toho vidíme, jak dlouho už připravovali americké státní elity jakýsi v uvozovkách boj proti policii, aby mohli v případě potřeby rozpoutat úplný chaos ve Spojených státech nebo v různých městech či enklávách. Chiara de Blasio uvádí myšlenky svého otce do praxe. Na konci května vyšla do ulic společně s výtržníky, kteří na příslušníky policie házeli cihly a zapalovali auta a začala se s policisty potýkat naživo. Jak potom může newyorská policie zachránit město před nepokoji anarchistů, jestliže mezi nimi je někde v popředí dcera samotného starosty? Touto otázkou se na Twitteru zabývají stoupenci NYPD, čili New Yorkské policie. Nyní je jasné, proč nechtěl ve městě nasadit vojenskou sílu. Když Chiaru propustili na svobodu, byl de Blasio prohlásil podle typického zvyku amerických rodičů, že je hrdý na svou dceru. Podtitulek Smetánka. Případ Chiary není ničím výjimečným. Samozřejmě, že Marx se nikdo nezrušil a nynější protesty na západě jsou způsobeny především katastrofickým stavem ekonomiky. Avšak mítinků a akcí se účastní neúměrný počet zlaté mládeže, to jest lidé, kteří by se teoreticky měli nejvíce třást za zachování současného pořádku a tatínkova kapitálu.
Brazílu. Na protestní akci Black Lives Matter přichází britská aristokratka, příbuzná princezny Diany, Cara Delevingne, Zoe Kravitz, dcera a vnučka vlivných osobností showbiznisu, Paris, dcera Michaela Jacksona a dědička jeho milionů. Tyto dívky jsou považovány za modelky a herečky, ale v podstatě představují staré peníze, na nichž je postavena moc západu. Působivý je také počet bílých límečků a absolventů prestižních univerzit mezi protestujícími. V noci na 30. května se během protestů v Brooklynu dvě dívky pokoušely rozdávat protestujícím molotovovy koktejly a začaly je házet na policii. Když je policisté identifikovali, ukázalo se, že se nejedná o odpadlíky, ale o smetánku newyorské elity. Tak ono to má logiku, protože to, co se teď děje, směřuje k tomu, že tato elita, příslušníci těch amerických státních elit, budou nejen odstaveni od moci, ale také přijdou o velké peníze. Někteří z nich mohou být dokonce i posláni do vězení. Takže ono jistou logiku toto chování těch dětí, té zlaté mládeže, má, aniž si to možná oni sami uvědomují. Oni zkrátka kopou za zachování starých pořádků. Ačkoliv to tak na první pohled nemusí vypadat, protože ten boj se odehrává, jak neustále opakujeme nebo připomínáme, mezi takzvanými globalisty či globálními elitami nebo globálním prediktorem a potom mezi takzvanými americkými státními elitami a jejich slouhy, to jest lidmi, kteří vládli v rámci Pax Americana, měli ohromné prostředky díky tomu, že USA prostřednictvím dolaru a také prostřednictvím armády vojenských sil parazitovali na celém světě. No a to už dál není možné takto dělat, protože docházejí zdroje, planeta je zdevastovaná, no a proto je nutné, aby tito lidé byli zbaveni moci. Takže když se na to podíváme, na ty události, které paní Nikiforová popisuje, tímto pohledem, s touto znalostí věci, tak revolta a účast zlaté mládeže na protestech má zcela jasnou logiku. Pokračujeme. Ukázalo se, že 32-letý Colin Ford Mattis je absolventem Princetonu a zaměstnancem advokátní firmy Prior Cashman. Jeho parťačka, 31-letá Uruj Rahman, pracuje v New Yorku jako advokátka. Zaručila se za ně jejich kolegyně z Washingtonu, která v době Obamova prezidentství pracovala na ministerstvu zahraničí a ministerstvu obrany. Nejagresivnějším článkem protestujících se staly jednotky Antify. Prezident Trump je dokonce označil za teroristickou organizaci. Existuje populární názor, že Antifa své řady obsazuje nižšími nevzdělanými barevnými v uvozovkách gopniky. Gopnik, to je ruský termín pro muže, kteří obývají předměstí měst a často pochází z rodin s nižším vzděláním a příjmy. Ale podle nezávislého newyorského novináře Davida Markuse, který provedl výzkum aktivity těchto uskupení, tomu tak není. Mezi členy Antify se dostává stále více bílých dívek a chlapců z dobře situovaných rodin s vysokou úrovní vzdělání a blahobytu. Nic se nepodobá zhroucenému životu v getu jejich barevných vrstevníků. Kořeny hnutí Markus přisuzuje britskému punku 80. let 20. století. Nechvalně proslulá móda nošení masek je vysvětlena tím, že vojáci jednoduše nechtějí svítit svými bílými obličeji v černém davu protestujících.
Celkově je tedy vidět, že myšlenky BLM, čili Black Lives Matter, jako jsou nenávist k policii, černý rasismus, vyžadování od bílých, aby platili a činili pokání, již pevně zakořenili do podvědomí moderní vzdělané vrstvy Američanů. Není divu, že zlatá mládež následuje tento trend, to jí diktuje normální stádový instinkt. Proto do ulic vychází také lidé, u kterých by se slušelo, aby se modlili za policisty, kteří zachraňují jejich blahobyt. No ale právě, že u těch, kteří, alespoň tedy u těch, kteří byli zmíněni v tomto článku, se naopak jedná o to, že oni potřebují vyhrotit situaci, potřebují vyvolat protesty, potřebují se zbavit Donalda Trumpa, protože vědí, že jinak jejich moc končí. Navíc ještě nechápou americké státní elity, že i kdyby se Donalda Trumpa zbavili, tak si příliš nepomohou, alespoň myslím samozřejmě na nějakou dobu by to asi zabralo, ale jinak Donald Trump je vyslanec či reprezentant globalistů. To znamená, že po něm by nastoupil nějaký další člověk. Samozřejmě by to byla pro globálního prediktora komplikace, ale Donald Trump nejedná za sebe. To je něco, co oni zřejmě vůbec nechápou, že reprezentuje to globální zákulisí, na které není vidět a že není v žádném případě sám, že na něj, na Donalda Trumpa je pouze vidět a on je pověřen plněním určitých úkolů, takže v tom je to ještě docela pikantní, protože americké státní elity, byť se pohybují dlouhá léta ve velmi vysoké politice, tak ale to řízení nechápou. Chápou jenom jeho část, jenom to strukturní řízení, vůbec nechápou to řízení bezstrukturní. Pokračujeme. Bohatí proti bohatým. Můžeme říci, že občanská válka organizovaná demokratickou stranou, tady bych to opravila, organizovaná americkými státními elitami, respektive jejich přívrženci, kteří se vyskytují i v demokratické straně, i u republikánů. Krátce před prezidentskými volbami v USA je z velké míry řízená a účast bohatých dětí to jen potvrzuje. Avšak v zemi se 40 miliony nezaměstnaných a 500 miliardou hlavní na rukách, asi mají na mysli tedy hlavně pušky, podobné hry řízeného chaosu mohou vést k totální celonárodní katastrofě. V mnoha zemích, včetně Ruska, grandiózní historické převraty začínaly tím, že přední představitelé elity a jejich progresivní děti došli k názoru, že takhle nelze žít a podněcovali nepokoj. Nejprve byl řízený, ale brzy přecházel do režimu masového občanského vzdoru, který smetl své podněcovatele i se svou elitou. Bohaté děti, které dnes hází kameny po policistech, mají mnoho historických prototypů. Byli to francouzští aristokraté ve 13. století nebo ruští velmoži ve století 20. Všichni rozdmíchávali revoluce a potom přišli o život, ať už na gilotině nebo zastřelením. K tomu už jenom dodáme, že obvykle rozdmíchávali to, co jim vnuknul někdo v pozadí a co nejspíš považovali za svoji vůli. Podíváme se na Sputnik News. Média.
Dvě britské společnosti zaplatí v uvozovkách odškodné za spojení s otrokářstvím. Dvě přední britské společnosti slíbily velké částky představitelům společenství lidí s tmavou pletí, obyvatel asijského původu a národních menšin, žijících ve Velké Británii po odhalení jejich úlohy v obchodu s otroky v akademických databázích, píše list The Telegraph. Jde o britskou společnost Green King, řídící největší síť pubů v zemi, čili hospod, hostinců, a o pojišťovací společnost Lloyd's of London. Informace o jejich spojení s obchodem s otroky jsou obsaženy v databázích University College London. List píše, že společnost Green King byla založena Benjaminem Greenem na začátku 19. století. Byl to jeden ze 47 tisíc lidí, kteří získali od britské vlády odškodné v souvislosti s rozhodnutím o likvidaci otroctví v roce 1833. Dostal téměř 500 tisíc liber podle dnešního kurzu, když se vzdal práv na 3 plantáže v západní Indii. Noviny poznamenaly, že na webu Green King není uvedeno někdejší spojení s otrokářstvím. Ve středu večer generální ředitel této společnosti Nick McKenzie v rozhovoru pro Telegraph prohlásil, že informace na webu bude ve čtvrtek změněna. Je to neodpustitelné, že jeden z našich zakladatelů měl příjem z otroctví a vyslovil se proti jeho zrušení v 19. století, prohlásil McKenzie. Šéf Green King dodal, že společnost připravuje značné investice pro blaho společenství. BAME, to jsou ty menšiny, lidé s tmavou pletí a obyvatelé asijského původu a národní menšiny. Tak ještě jednou, šéf Green King dodal, že společnost připravuje značné investice pro blaho společenství BAME a podpoří rasovou rozmanitost v biznisu. Akademická data obsahují rovněž informace o tom, že jeden ze zakladatelů Lloyd's of London, Simon Fraser, také dostal prostředky v hodnotě dnešních 400 tisíc liber poté, co se vzdal svého majetku na Dominice. Mluvčí společnosti prohlásil, že zaměstnanci Lloyd's of London litují úlohy firmy v obchodu s otroky v 18. až 19. století. Byla to ohavná a hanebná doba v anglických dějinách, stejně jako v našich, a odsuzujeme neodpustitelné činy této doby, řekl v novinovém rozhovoru. Budeme poskytovat finanční podporu dobročinným organizacím a organizacím, jež přispívají k rozšíření možností pro menšiny s tmavou pletí a etnické menšiny, řekl mluvčí Lloyd's of London. List píše, že podle informací z databází byly Green King a Lloyd's of London dvě z 9 britských společností, které měly přímou nebo nepřímou výhodu z tohoto odškodného. Jde o Royal Bank of Scotland, Barclays Bank, HSBC a Lloyd's Banking Group. Americká města a pak také řadu zemí zachvátila vlna protestů a nepokojů, a to už všechno známe. No a nejen ve Velké Británii se dějí takovéto věci. I u nás začínají pokusy. Češi, i vy můžete za otroctví, připusťte si to. Seděli v kavárnách díky dřině jiných, říká historička o předcích. Poté, co byl na pražském Žižkově pomalován pomník Winstona Churchilla, se řada občanů i veřejných osobností ptala, proč se téma kolonialismu a práv černochů řeší i u nás. Na tyto otázky má svou odpověď historička Markéta Křížová. Podle její
jejich slov v deníku N i Češi profitovali z obchodu s otroky za to, že se čeští vlastenci mohli scházet v kavárnách a nad finančně dostupnou kávou debatovat politické otázky, vděčili otrocké pracovní síle, tvrdí. Prý si to už konečně máme připustit. Vážení přátelé, dál to ani číst nebudu, je to naprosto absurdní a také je jasné, kdo za touto dámou v uvozovkách a historičkou ve dvojitých uvozovkách asi stojí. No, samozřejmě, že slouhové amerických státních elit tady u nás, nebo tedy ona je jedna z těch slouhů, ale určitě ji řídí někdo, kdo je o něco menším slouhou než ona sama. Co je ovšem pozoruhodné, je to, že se tato osoba zřejmě nic zlého netuše, přidává ke straně, která prohrává, která, jak říkal Valerij Pjakin, už prohrála, ale to neznamená, že nemohou ti američtí neokoni a jejich služebníci napáchat ještě mnoho škod a zla, to rozhodně mohou. Podívejme se na vyšší šarži z této struktury. Rozřezáváme Achillovu patu Miroslava Kalouska, řev a krev. Kšefty z doby, kdy byl Havel na trůnu a Klaus v čele vlády. Článek vyšel dnes na Parlamentních listech. Bývalý ministr financí ztrácí nervy, alespoň tak by šlo stručně zhodnotit jeho chování v uplynulých 24 hodinách. Důvodem přitom bylo jen pár vět, které pronesl vládní poslanec Růžička za ANO na výboru pro obranu. Připomeňme si je. Při debatě o žalostném stavu techniky české armády poslanec Růžička mezi jinými tématy narazil na svého sněmovního kolegu. V tom roce 1993 nějaký náměstek ministra obrany zodpovědný za rozpočet a akviziční procesy, možná, že ho znáte, jmenuje se Kalousek, začíná do ministerstva obrany přinášet nový systém, který se jmenuje outsourcing. Co to znamená? To znamená, že opravárenská činnost v rámci ministerstva obrany nebo armády se totálně rozpadá, protože pan náměstek razí teorii, že proč budeme opravovat, když si ty služby můžeme nakupovat, uvedl Růžička doslova. Právě díky Kalouskovu outsourcingu údajně armáda přišla o specialisty, kteří se o bojovou techniku dokázali postarat. Ve výčtu profesí zmínil tankisty, autaře, techniky, výzbrojáře. Tito prý chybí zejména na úrovních čet, rot, praporů, nikoli ve funkcích velitelsko-štábních. Uplynulo pár desítek minut od vydání textu na našich stránkách, než si jej přečetl také Miroslav Kalousek. Potom vzal telefon a poslanci vládního ANO zavolal. Včera večer mi jako reakci na článek v Parlamentních listech volal pan poslanec Kalousek. Zkráceně řečeno oznámil mi, že jsem bezvýznamný člověk a ať si už nikdy jeho jméno neberu do úst. Nevím, jaká kritéria má na hodnocení, ale vcelku mě to od něj potěšilo. Informoval Růžička s odkazem na článek, který Kalouska nadzvedl. Nyní se vraťme o několik desetiletí nazpět. Miroslav Kalousek už od roku 1990 působil ve státní správě. V letech 1990 až 1992 pracoval na úřadu vlády jako odborný poradce místopředsedy vlády ČR se zaměřením na otázky ekonomické transformace. Od července 1992 působil v úřadu vlády ČSFR jako ředitel odboru poradců místopředsedy vlády České a Slovenské federativní republiky. V letech 1993 až 1998 zastával post náměstka ministra obrany. Staral se o finanční řízení rezortu, armádní restrukturalizace
i řízení armádních zakázek. O finančních transakcích, které se měly tehdy na uvedeném rezortu odehrávat, se hovoří dodnes. Jakákoliv zmínka na toto téma podle našich několika sněmovních zdrojů působí na zástupce TOP 09 jako rudý hadr. Něco se tam muselo stát, on sám o tom nikdy nemluví, sdělil jeden z poslanců naší redakci. Co přesně to mohlo být? Jednoznačnou odpověď musíme hledat v minulosti, tentokrát trochu bližší. Psal se 11. červenec 2018, kdy se ve 22.08 Miroslav Kalousek postavil k řečnickému pultu ve sněmovně a začal s kritikou Andreje Babiše. Pane premiére, promiňte, takhle se nechová chlap. Chlap se baví i s lidmi, kteří mají jiný názor. Vy utíkáte před lidmi, kteří mají jiný názor, křivě přísaháte na zdraví svých dětí, podvádíte, kňouráte, fňukáte. Děláte všechno, co normální chlap nedělá. Bojíte se lidí s jinými názory, kňouráte, fňukáte, křivě přísaháte na zdraví svých dětí, podvádíte a kňučíte. Opakoval hned několikrát. Z poslanecké lavice se v tu dobu ozval Jaroslav Faltýnek. On je vožralej, nech toho, pokřikoval na Kalouska, čehož si všimly i přítomné zapisovatelky. Vzájemné útoky Miroslava Kalouska a Andreje Babiše jsou známé. Tentokrát však byla premiérova reakce o mnoho silnější. Důvodem byla jasná citlivost na děti, kterou je Babiš pověstný. Zřejmě i proto reagoval tak, jak mnozí nečekali. Konkrétními kšefty, které si spojil s Miroslavem Kalouskem a jeho temnou minulostí. Tak o čem tady vykládáte celý den? Tady to je černé na bílém a já jsem tým demonstrantům to chtěl přečíst. Řvali a začali na mě házet láhve. Vaši demonstranti, dneska jste tam byl, nebyl jste nadšenej? Skandovali vaše jméno, pane Kalousku. No tak co je to za pokrytectví? Proč se tady bavíme celý den o komunistech? Proč? Vždyť vy jste s nimi chtěl dělat stejnou věc. Ne, vy jste chtěl dokonce vládu. My máme len toleranci, takže to je jedna věc. Já už jsem tam byl, tak si to zařiďte, aby ty vaši kámoši neřvali a neházeli na mě láhve, konstatoval premiér ve 22.10. A pak přišlo to nejdůležitější. Tenhle zloděj zlodějský otočil se na poslance Kalouska a ukazoval na něj. Mi nebude nic vyčítat. Mě estébáci terorizovali za to, že jsem nekupoval ze Sýrie fosfáty. A proč? Protože jeho kámoš, jeho rodina, Háva, tam prodával tanky. Osobní přítel rodiny Asáda. A jeho, on, který rozkrádal ministerstvo obrany a zabil lidi cez padáky, tak když paní ministrině bývalá Šlechtová mluví o tých pavučinách, tak ta jeho firma ještě tam stále dělá ty kšefty. Koho zastupují? Ten švédský prototyp radaru? Nebo tu Augustu? Tak nechť přizná pan Kalousek, kde má ty firmy, kde má ty miliardy. On mi nebude tuná vykládat o STB. Já jsem třikrát vyhrál soud, tak choďte to říct tým demonstrantům. A já, my jsme měli v rodině 3 emigračky. A můj táta nemohl profesně postupovat kvůli tomu, že bratr mojí mámy odjel 21. srpna 1968, když nás obsadili Rusáci. Tak ty mi nebudeš tady vykládat o estébácích. A já jsem ten soud vyhrál. A takový zloděj zlodějský mě nebude tady urážet. Symbol korupce. Uzavřel Babiš s tím, že si vyprošuje, aby se kdokoliv zmiňoval o jeho dětech. Nejzajímavější na celé hádce bylo, že Miroslav Kalousek na věci týkající se firmy Omnipol, své rodiny, Richarda Hávy, vůbec nereagoval.
Tak tolik článek o panu Kalouskovi a je to v poslední době, domnívám se, už po druhé, kdy zaznívají poměrně dost silná slova proti panu Kalouskovi nebo o panu Kalouskovi. Tak já doufám, a vy určitě také, že se konečně začínají hýbat ledy. Samozřejmě nevíme, co bude dál, pokud by tyto v uvozovkách útoky na pana Kalouska znamenaly, že je určen k likvidaci, není míněno fyzické, ale politické a možná i finanční, tak je to zároveň i velké varování pro všechny ostatní. Těch scénářů je mnoho, například pamatujeme kauzu pana Davida Ráta, to byla ovšem relativně malá ryba a určitě to byla výstraha všem ostatním, aby dělali, co dělat mají. Pan Kalousek je rybou podstatně větší, tak uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Může jenom odejít, v uvozovkách jenom, může odejít s výsluhou, nebo ho zbaví, připraví ho o ty finanční prostředky, které inkasoval, ke kterým si přišel za absolutní zradu naší vlasti a nás všech. A může také třeba být i zatčen či zavřen. Těžko říct, jaké s ním mají plány. Boj stále probíhá a zdá se, že se přesouvá z těch spodních pater, jako byly Kolář, Novotný, Hřib a spol, do pater vyšších. Bude to kdo z koho, ale vzhledem k tomu, že neokoni alias americké státní elity jsou určeni, aby odešli do zapomnění a prozatím prohrávají, tak se domnívám a doufám, že naši představitelé těchto sil, pohůnci a slouhové, to již mají spočítané, jak s jednotlivými kusy bude naloženo po konečném vítězství. To je otázka a lidé jako my to asi mohou jenom stěží odhadovat nebo předvídat. Bylo by to pouhé hádání. Tak jsme se ze světové politiky dostali až k nám a zde také zůstaneme. Jedna dobrá zpráva. Rosatom chce Česko v mezinárodním projektu rychlého reaktoru. Společnost Rosatom doufá, že se její zahraniční partneři zúčastní projektu světově nejkapacitnějšího víceúčinného výzkumného rychlého reaktoru MBIR. Uvedl to během středečního setkání s ruským prezidentem Vladimírem Putinem generální ředitel Rosatomu Alexej Lichačov. Tak to je vynikající zpráva a to je přesně ukázka toho, jak pracuje blokové schéma spolupráce vzájemně výhodná mezi jednotlivými zeměmi. Bylo by vynikající, kdybychom se toho účastnili a budeme doufat, že to tak dopadne. A na úplný závěr si připomeneme jednu smutnou a tragickou, ale zároveň hrdinskou událost. Před 78 lety parašutisté v pražském kostele svedli odvážný, leč tragický boj s nacisty. Článek vyšel na Sputniku a napsal ho Vladimír Franta. Přečteme si jen výňatky. 18.6.2020 proběhl pietní akt u kostela Cyrila a Metoděje v Praze. Před 78 lety zde svedlo boj s SSáky sedmero vojáků. Čelili stonásobné přesile. Výsadkáři Kubiš a Gabčík 27.5.1942 smrtelně zranili zastupujícího říšského protektora Heidricha. Přišla odveta, popravy a vypalování vesnic. Boj s nacisty v kostele
parašutisté nepřežili. Tak věnujme našim předkům tichou vzpomínku. Vážení a milí přátelé, většina našeho národa se chovala za druhé světové války velmi statečně. Není pravda to, co se o nás snaží říkat přepisovači dějin, že jsme národ udavačů, že jsme vítali holokaust a další nesmysly. Naopak, naši předkové byli nesmírně stateční, o čemž mimo jiné svědčil i projev Reinharda Heydricha z října 1941, v němž si velice stěžoval na Čechy, jací jsou neloajální a jak to v národě vře a že to hrozí povstáním a že je to všude jenom samá sabotáž a tak dále a tak podobně. Ten projev jsme nedávno dávali na Svobodném rádiu, tak kdo jste jej ještě neslyšeli, tak si jej můžete vyhledat v našem archívu a vyposlechnout. Já vám nyní již děkuji za pozornost, děkuji za to, že jste opět byli s námi, přeji vám krásný večer a předávám vysílání do studia Beta. Mějte se moc fajn.